Dobrý den, vítejte u zpráv z Hodonína. Možní budoucí nájemci se byli podívat v budově, která vyrůstá pod názvem Komunitní dům pro seniory. Město ho dokončuje na Žižkově ulici. Do finále se blíží výstavba komunitního domu pro seniory. Veřejnost, ať už starší lidé, jejich děti nebo další zájemci, měla možnost prohlédnout si ho minulý týden na dnu otevřených dveří. Konečně spějeme ke kolaudaci. Do konce července by to mělo být všechno hotové. Jak vypadá úroveň těch místností, vidíte nejenom vy, ale i lidi, kteří se přišli dneska podívat na den otevřených dveří. Stálo to nemalé prostředky, bavíme se řádově o desítkách milionů korun, zhruba 40 milionů korun, 13 milionů z toho byla dotace ze státu. Komunitní dům pro seniory začalo město budovat v září minulého roku, když se pustilo do rekonstrukce stavby, která už dlouho nebyla využívaná a předtím v ní sídlila zvláštní škola. Je to zařízení, jaké v Hodoníně ještě chybí. Nejedná se o dům důchodců ani dům s pečovatelskou službou. Umožní zcela soběstačné bydlení starším jednotlivcům nebo párům a jeho vybavení by mělo podpořit sousedskou výpomoc a přispět k udržování dobrých sousedských vztahů. Je to 21 bytů zhruba, když bych to měl jako nějak tak zprůměrovat, oni nejsou všechny stejné, ale zhruba 40 metrů čtverečních, vždycky je to místnost s kuchyňským koutem, sociální zařízení k tomu, patří k tomu sklep v suterénu a ty společenské místnosti, vzadu potom za domem je zahrada. Nejen rozsáhlá zahrada a klubovny, ale třeba i tělocvična nebo společenská místnost s terasou by měly přispět k využití volného času budoucích obyvatel. Objekt prošel kompletními stavebními úpravami a byl přeměněn na bytový dům se sdílenými bytovými prostory pro společné aktivity jeho obyvatel. Z venkovní strany bylo přistavěno prosklené vstupní zádveří s novým schodištěm, které umožňuje přístup ze společenské místnosti do zahrady. Budova je bezbariérová, přístup do vyšších pater zajišťuje výtah. Na webových stránkách města jsou zveřejněné podmínky, které popisují ty jednotlivé žádosti. Je to buď pro samostatné bydlení, nebo mohou samozřejmě bydlet i ve dvojicích. Musí splnit všechny ty podmínky, které jsou. V současné chvíli evidujeme, teď nevím, jestli 34 nebo 36, ale zhruba takto řádově žádostí na 21 bytů. Budoucí nájemníci musí mít aspoň 60 let. Oni ani další členové jejich domácností nesmí vlastnit jiný byt nebo rodinný dům. Jejich příjem nesmí být v případě jednotlivce vyšší než jednonásobek průměrné mzdy. A žadatel taky nesmí mít dluh vůči městu. Žádosti se podávají na odboru sociálních věcí a školství a městská rada bude všechny posuzovat individuálně. Nájemní smlouvy se pak budou podepisovat na 2 roky. Předpokládá se ale jejich prodlužování. O příměstské tábory je v Hodoníně obrovský zájem. Zcela obsazené jsou ty, které každý týden pořádá Centrum pro rodinu v pionýrském městečku. Sbírání pokémonů bylo úkolem účastníků příměstského tábora, který se minulý týden konal v pionýrském městečku v Hodoníně. Děti je ovšem nechytali s mobily v rukou. Pokémoni byli motivací celotáborové hry. Dneska máme spíš takové závody o sladké, takže jsme vymysleli hru, že máme 26 balónků a v některých z nich jsou bonbony. Takže je to o štěstí, vždycky hlásíme nějaké číslo a ten tým, který ten balónek získá, ho praskne a bude v tom vlastně bonbon nebo ne. Krásné prostředí na okraji lesa Důbrava využívá už dlouhá léta Hodonínské centrum pro rodinu. Na každém turnusu tu tráví den 22 až 25 dětí. V pionýrském městečku se jich uskuteční během prázdnin celkem 6. Tento rok se jede vlastně od začátku prázdnin až do konce, což je vlastně novinka, že nikdy tady to nebylo až do konce srpna, takže je velký zájem dětí. Tyto tábory jsou určené pro děti od 7 do 11 let. Centrum pro rodinu pořádá i 2 výtvarné workshopy pro přibližně stejně staré školáky. Ten první se koná už během tohoto týdne, další se uskuteční od 7. do 11. srpna. Na prázdninové měsíce připravila městská knihovna 3 nové výstavy. Zajímat by mohly třeba milovníky ilustrací nebo současné nebo bývalé veslaře. Hodonínskému veslování je věnovaná výstava v prvním patře městské knihovny. Návštěvníci tu uvidí nejen historická vesla, ale i staré reprezentační dresy a spoustu dobových dokumentů. Třeba pojistné smlouvy na funkcionalistickou budovu tzv. Vesláku z doby první republiky.
V letošním roce si připomínáme 110. výročí založení veslařského klubu, který má v Hodoníně opravdu velkou tradici, nejenom dlouhou, ale řekla bych i významnou. Odchoval řadu vynikajících sportovců, někdejších i současných reprezentantů. Dělo se toho spoustu. U Moravy byl tam určitý společenský život, který se tam, řekněme, vrací. O úspěšnosti hodonínských veslařů svědčí nominační dopis na olympiádu z roku 1984, kdy měl Jaroslav Švrček jet do Los Angeles. Bohužel z politických důvodů ji tehdejší východní blok bojkotoval a Švrčkovi se za neúčast omluvil až v roce 2014 předseda Senátu. Z chodby knihovny se dá přejít do výstavního sálu, kde si návštěvníci mohou prohlédnout ilustrace Marty Mesárošové a Zuzany Šebové. Jedná se o studentky Vysoké školy výtvarných umění v Bratislavě v ateliéru Dušana Kálaje. V loňském roce tady byla výstava Marty Mesárošové, pohádkové ilustrace, a protože měla velký ohlas a lidem se líbila, tak jsme se rozhodli Martu oslovit znovu, protože byly k dispozici větší prostory, tak si přizvala ke spolupráci i kamarádku Zuzku a vytvořili tuto krásnou výstavu Ilustráky. Je to slovo, které si vymysleli, jsou to v podstatě ti dva ptáčci, které vítají návštěvníky. A symbolizují taky samotná děvčata. Jeden Martu, jeden Zuzku. Ilustrace patří ke knihám, které obě studentky vytvořily jako své semestrální práce a v expozici je můžete rovněž vidět. K zajímavostem patří také skutečnost, že některé ilustrace jsou ve 3D, což vynikne v případě, že si návštěvník v knihovně půjčí 3D brýle. Poslední vystavující je Nikola Běgunová. Dívka z Dubňan, jejíž práce uvidíte v galerii Amatér, tedy hned po vstupu do knihovny, nazvala svou výstavu Mapu a skutečně v ní můžete vidět třeba mapu legendární Narnie. Jsou tu ale i další díla různých stylů a technik. To byla poslední informace z Hodonína. Přeji vám krásné dny a naviděnou.